Takže čau lidi, já jsem Mates a zdravím vás u mého prvního videa ze hry Metin 2 The Lost Island a rozhodl jsem se hrát za ninju, protože jsem za něj už dlouho nehrál. No vlastně hrál, ale to je jedno. A takže to spustíme. A já si hned tady z vara přendám věci, protože mě vůbec nebaví začínat bez ničeho. Takže to je takový nudný, takže si hned přendám nějaké ty věci. A tady je mám nachystané na varovi, ale toho vy nevidíte. Tak. Takže si je přendám. A kdybyste se divili, že vůbec nemluvím, tak se vám za to, prosím vás, omlouvám, ale jako začínám s tím a moc mluvit ještě neumím. Takže tak. Ještě si přendám tohle. Tak a Baby Azraela. Aha, to jsem nedal obchodovat, tak toho vyhodím. Tak, ten azík, toho jsem si sám nekoupil nebo nenadropoval, ale toho azíka, toho jsem dostal od jednoho kluka, který včera končil. Byla to 15, ano, ale on měl ztracenka, PvP věci, úpky a různé blbosti ještě. Takže toho měl hodně dobrýho. Tak a já začnu expit. Takže si na sebe můžu nasadit z těch věcí. Tak to je tady to. Tak. No sakra, tak začnu si vezmu tady to. No, tak. Kolik mám zubů? Aha. Příšery 0. Jak? No, tak. Tohle si tohle vyhodím. A jo. Hned si to vezmu. Tak, otevřu si ty yangy. Budu si koupit hned koně. A duhák. A přivolám si azíka. Tak. Elixíry se ještě taky musím koupit. A dneska bych chtěl udělat tak 50, což bude doufám rychlý. Ale tady ten Metin je hodně rychlý, takže určitě ano. Ale tak tady ne. Elixíru slunce. To je na co. No dobrý, takže si ani... Aha, zbývá 1/7, takže to vyhodím. Kde mám azíka? Ten teprve jde. Dobře. Tak, koupíme si duhák. Tady. A tohle. A ještě jdu pro koně. Tohle si koupím tady. Tady si ani nemusíte za ty prachy dělat jako koně, ani nějak dropovat ty koňské medaile, ale prostě si koupíte knihu a normálně si ho přivoláte. Jo, aha. Takže ještě nemůžu, protože mám málo MB, protože jsem malý level. Jak vidíte, tak tady mám plné MBčka, ale jsem malý level, takže jich mám hodně, takže já nejde ani přivolat. Ale to, moment, no to je jedno. Takže, tak. Tak. Moment, já mám 2 knihy. Aha. Tak to jsem si ani kupovat nemusel. Ale to je jedno. Moment, já chtěl ty olíky. No to je jedno. Takže, to si dám sem. Příšery 30. Moment, já mám tam. Jak to, že přišel? A jo, moment, to dává ten azík. Wow, tak azík dává i 15 příšery. Tak to super, to jsem vůbec nevěděl. Takže to si přivolám. Já myslel, že dává jenom PvP bonusy, ale jak vidím, tak ne. A dává i zodu. No. Takže super. Takovej roztomilej je. No. Jak vidíte, tak je to vážně hodně rychlý. Ty XP jsem 5.
Takže si to dám do pohyblivosti. A ten koň už by mohl jít přivolat. Nepodařilo. Aha, dobře. Teď si půjdu koupit elixíry a pak si půjdeme udělat kouzla. Jen ještě, aby tady to video bylo vůbec k něčemu, jestli se na to někdo koukne. Tak jo. A rovnou si ukážeme, co je u té obchodnice. Takže tady jsou různé věci, všechno je tu hodně levné. Hodně levný. A tady tu sérii metinů bych jsem chtěl natočit až do 210. A pak bych jsem tu postavu někomu dal. Celou, prostě všechny věci. A tak já si rovnou koupím tohle. A koupím si tohle. A z toho může padnout buď zlodějka, nebo expak, nebo nějaký blbosti. Zatím mi padají jenom blbosti, no zlodějka se hodí. A jak vidíte, tak tady je i ten expak. Takže to si dám sem. Takže expak vám dá 50% zkušeností. A tady to vám dá 100% zkušeností. Ta lahvička. A takže můžete mít maximálně 150% jako bonus na XP. Teď si ukážeme, co je v obchodech. Tak, jsem tu. A mezi tady to jsem vám dal píseň, protože to je nuzný. Procházení mezi obchodama. Takže tak. Tak a tak. Hop. No tak to budu dlouho dělat, než si přivám koně. Moment, já jsem si zapomněl ty kouzla. To je jedno. Tak si dojdu pro kouzla a rovnou si koupím i ty elixíry na rychlost útoku a pohyblivost. Když už se tam musím vrátit, tak toho Azika se teď ale odvolám. Tak. To ne. Aha, tak mě to koplo. Takže si musím přihlásit. Sakra, caps lock. Takže si musím zase přihlásit. Ne. Ne. No. Do řítě. Jo, dobrý, už vím.
jsem si trochu spletl účet. Jsem nevěděl, jak ho pojmenovat, takže jsem si tam zkoušel různé blbosti, ale pak jsem si dal Titan. Takže si koupím ty elixíry a uděláme si ty kouzla. Teď ze začátku na to expení si udělám kouzla na diky, ale pak si to přeměním. Ne, nepřeměním, nechám to na diky. Takže si koupíme ty elixíry, ty jsou tady. A ne, mramor ne. No to je jedno, tak to stačí. Ještě nějaký díky si koupím. Díky. Přeci koupím asi. No, tak. $27, to je dobrý. Na začátek to je hned dobrý. 1, 8, tady to má 18, 3, minus 1, 17 a minus 1, takže si nechám tady tu. Sadím si tyhle díky. Zase by se má zapomněl na ty kouzla. Bude zblízka. Zahájit výcvik. Tak. Výuka to. Účes si zatím kupovat nebudu, protože tady ten se mi líbí, takže si ho nechám. Jo, Azika. Tak. Kolik mám teď zdobil? 7000. No, to je dost. Moment. Tak to dává nějak 3 litry, to je dobrý. Tak. Hop, hop, hop a hop. A už jenom být. Moment. Jo. Takže tak. Tak. A teď jenom do expit, aby jsem si ty kouzla mohl dát všechny. Moment. 6. Tak jo. Tak. Hop a hop. Takže teď si to dám už na P. Díky. Nyní máš kouzla P. Tak jo, super. Nemám dostatek. Aha, tak na to potřebuji víc, tak to si dám do inteligence. Teď mám taky MBčka. Tak jo. No, už to můžu. Kolikátka jsem? 11. To dá celkem. Zatím. Tak ve 30 by jsem se chtěl vydat na černý orky, se tam expit. No, a tam expit do ty 50. A pak to už vypnout. To by mohlo stačit pro dnešek. Tak jo. 14. Teď si dám zase do inteligence radši. Moment, co už si můžu z toho nasadit? Pořád nic? Doště. Moment, já ho mám u sebe. To jo. A teď to ale už není. To říkám. Tak. Přivoláme si ho.
půjdeme třeba sem. A tady budu asi do 20. Ne, do 30. Ne, no, jo, do 30. Moment, budu dál. Takže přivolám si koně. Super, hned na poprvé. Kolikrát to 15. No. Teď si to dám do pohyblivosti. Tak jak si to dám. Kurňa. Tak. Kde mám toho Azika? Kde? Moment, tak ho odvolám. Ne, druhou jsem nechtěla otevřít. Hop. Aha. Tady je. Už jsem 17. To dá. Devatenáct. To je děsně rychlý TXP tady. To je až moc rychlý. Tady ty lukostřelci mě štvou, to je tolik. Tak, 21. Teď si to dám do vitality. Mám taky nějakou tu obranu. Moment, teď už si můžu nasadit nějaký ty věci. Tohle vyhodím a tohle taky. No. Teď si je dám na 2 seky, to je hezčí. Tak půjdeme na ten mečín. To si dávám rychle. Tak. Hop. Hop. Ten Azík dal, takže příšery to dává. Útočný bonusy, zuby. A určitě ještě něco, ale tak asi ne. Ale to je dost dobrý. S tím jsem spokojený. To určitě. Tak, co padlo? Nic důležitého. 28, super. Tak. To pohyblivosti. Nasednu na koně, když to teď potřebovat nebudu. A když se chcete portnout do nějakých PvM map, tak nejdete přes teleportéra. Nemůžete taky, ale tady to je taky. Takže tady jsou hlavní města, tady jsou centrální město, pak jako modrá, červená a žlutá říše. Pak tu jsou druhá města, to je Bakra, no a u těch červený a žlutý, nevím jak se to jmenuje. Speciální místa tu jsou věž démonů, země obrů, Metinland, Bossland, vodní drak, PvP arena a ostrov 110 od 110. A tam se XP až do 210. Mapy na XP1, to je údolí Senurong, poušť Yongbi, hora Sohan, pavoučí dungeon, jako první podzemí a ohnivá země. A tady je pavoučí dungeon, druhé poschodí, nebo jak to říct, červený les, Atlantida věž první a Atlantida věž druhá, to je od 75. A my teď půjdeme do údolí Senurong. A půjdeme na černé orky, protože tady by to bylo zbytečné.
Tak se koukneme, jestli to není brutální. Asi není. No, tak to nevadí. Takže hop, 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 hop. Tak nic. Xpak máme ještě. Cože? To je na nějak dlouho. To nevadí, to jsem spíš rád, ale jakože to je moc. Jo, ztracený pancíř. Ten ztracený pancíř, ten je strašně dobrý, ten je od 50. A má to 550 obrany, 85 příšer a 150 hodnota útoku. A ještě 15 000 zb. A to má samotný bonusy. To není jako, že si to tam naházíte, ale samotný bonusy. Což je moc hezké. A to včera i ten kluk vyhazoval na všechny, myslím, postavy až na Vara. A nechytl jsem bohužel nic. Jak vyhazoval ty věci, tak jsem vůbec nic nechytl, ale toho Azíka mi dal pak až jakože normálně přes obchodování. Tak. Zkusíme. Sakra, já mám brnko. A to nevadí. To doufám dám. Doufám. Ale jo, tak dobře si je dávám. Ale oni mě taky. Ale já je líp. Dořitě. Moment. Mám ten elixir aktivní. No jo, tak proč to neelikuje? No předtím možná taky, ale nevšiml jsem. Azík. Hop. Tak to bude asi i tím, že jsem ho tu neměl, to mi přidával taky bonusy. 12 000. No, konečně. Tak. Už jsem 30. A ten štít, to je sokolák. A ebenky. Jo, tak. Pak si ještě udělám brnko. Moment, já už si můžu dát ty černolistky. Tak. Dořitě. Jo, dobrý. Tak. Teď už si to dávám líp. A za chvíli budu moct mít i ty ebenky. Jo, tak. A tady to je nějaký jiný. Co? Tu jsem... Moment, já jsem v Bosslandu v červené zemi. Jak to? Já chci v modré zemi, ne v červený. Speciální místa Bossland. Ano. Dále. Sakra, ono se to nějak buguje. Aha, no, ono mě to koplo. Už zase. Ach jo, nevím, co s tím je. Nikdy mě to takhle nekope. A teď to je nějaký divný. Dořitě. Tak. Je to nějaký divný. Ale jak to? Já nechci být... Jo, aha, no, já jsem dobře slepý. Jo, aha. Tak tam to je jako, že půlka pro červenou země, tady pro zemi, tady pro modrou a tady pro žlutou. Já jsem dežot. Tak. A tady je ten, jak se mu říká. Moment, už běží dolů. Brutální velitel, přesně toho jsem myslel. Jo, toho dám. Tak. Tak na pohodu. Tak jdu na vrchní horka. Moment. Hop. Jo, tady je. Dořitě. Tak tomu beru ještě víc a to je větší level. Jo. Hop. Ne.
je, taková blbost. Král démonů. A jo, zkusím ho, sice mě zabije hned, ale to je jedno. Ale beru mu dost, to se musí nechat. Wow, já ho zabil. Tak to je dobrá socka. Moment, má tu Azika. Moment. Jo, já si ho převolával. Tak to máme tak. 405. Wow, s Azikem mám 105. To je slušný. Tak. No tak. Hop. Tak. A. Tak. Tak zkusím. Ne, Charuna nedám, to ne. To už bych si zase moc věřil. Ale za toho týpka, krále démonů, tak to se divím hodně. Jsem si myslel, že mě zabije hned a skoro nic mi nevzal. A tady to je nějaký jiný? Co? Tu jsem... Moment, já jsem v Bosslandu v červené zemi. Jak to? Já chci v modré zemi, ne v červený. Speciální místa od Bossland. Ano. Dále. Sakra, ono se to nějak buguje. Aha, no, ono mě to koplo. Už zase. Tak jo, nevím, co s tím je. Nikdy mě to takhle nekope. A teď to je nějaký divný. Do řítě. Tak. Je to nějaký divný. Ale jak to? Já nechci být... Jo, aha, no, já jsem dobře slepý. Jo, aha. Tak tam to je jako, že půlka pro červenou země, tady pro zemi, tady pro modrou a tady pro žlutou. Já jsem dežot. Tak. Tady je ten, jak se mu říká. Moment, už běží dolů. Brutální velitel, přesně toho jsem myslel. Jo, toho dám. Tak. Tak na pohodu. Tak jdu na vrchní horka. Moment. Hop. Jo, tady je. Do řitě. Tak tomu beru ještě víc a to je větší level. Jo. Hop. Ne. Tak. Moment. To je taková blbost. Král démonů. A jo, zkusím ho, sice mě zabije hned, ale to je jedno. Ale beru mu dost, to se musí nechat. Wow, já ho zabil. Tak to je dobrá socka. Moment, má tu Azika. Moment. Jo, já si ho převolával. Tak to máme tak. 405. Wow, s Azikem mám 105. To je slušný. Tak. No tak. Hop. Tak. A. Tak. Tak zkusím. Ne, Charuna nedám, to ne. To už bych si zase moc věřil. Ale za toho týpka, krále démonů, tak to se divím hodně. Jsem si myslel, že mě zabije hned a skoro nic mi nevzal. Hop. Moment, tak já si udělám to brnko. Jdu do pingma a udělám si brnko.
hlavní města a jino. Tak. A tady ty bonusy jsou strašně levné. To si uděláte, to si koupíte, myslím, 200 kusů ze síly předmět za 6 mega uhranu, tak ty jsou levnější. A 600 000 stojí těch 200, moment, tak to zkusím klnout. Jo, tak to mě vůbec nic nebere. Proto ho asi nezajímá. Do žitě, to je zmetek. Došel bych si pro ninja, ale proto se mi fakt teď nechce. Nemám PvP ninju, takže to už po 77 by jsem, to je 200, toho by jsem dal za jedno kouzlo. Tak, teď mám Azika, takže ho dám líp. To je zmetek. On má někde šance na omráčení. Co to? Ten sura jeden... Ne, to je surka. Tam mě pozval do cechu, jenže mi ho suru. Tak. Koupím si brnko. Už na to kašlu, už po něm nepůjdu, protože mě vždycky zabijou velký levely. Moment, jsem si nechtěl jít. Tak. Sakra, já jsem 30. To je jedno. Ninja. A koupím si tohle. A budu si muset ještě udělat jeden level. Do toho si nahážu bonusy. Tak. Základní předměty. Takže to stojí 2 mega, to stojí 200 000. Aha, tohle. Moment. Tak 2 mega a tohleto, no. Takže to je ještě levnější, než jsem říkal, a to o dost. A já bych to mohl pak zkusit v Bosslandu. Ale jenom zkusit, protože si nejsem vůbec jistý. Já si myslím, že, no tak vrchního orka určitě dám. Toho bych jsem si dal. Příšerám kritik, tak super. A sem si dám hodnotu útoku 15. Si tam dám větší hodnotu útoku, pokud se to podaří. Ne, tak si tam nechám ty ZB. No, to se hodí vždycky. A jo, já si to můžu nasadit. To je jedno, tak se rychle vyexpíme někde. Tak. Tady to zkusím na těch pejskách, jestli mi to vůbec něco dá. Ale já si myslím, že ještě by mi to mohlo dát něco. Ještě tady rychle expilo, ještě když byl někdo 20, že mě už to neexpí, ani procento. No dobře, 1/10, jeden čekl. Tak jdeme tam. No ty medvědy, ty mě určitě něco dají. A byl by jsem rád, kdyby jo, protože se mi teď nechce do bakry. Tak jo. Ty medvědy si dá nasekne. Jo. No tady to mi taky skoro nic nedává, já musím do bakry. Tak jo no. A zkusím to ještě tady. Kam všichni běží? Nevím. No jo, to. Tady to dám. Tak. A jo, tady to je ještě rychlý. Tak. Ještě tady ty. Má tu dýku a hodí až tak daleko, když se kouknete z boku. Dřív v Ofíku, to jsme hráli ještě s bráchou Ofík a tam byl nějaký ninja a měl taky VHčko na koni
A takhle sekl. A my jsme si s bráchou mysleli, že to je jako, že nějaký kouzlo, že to hodí až tak daleko, ale to jsou normální seky. Ale mít VHčko v ofíku, to je celkem dobrý. Tak, dobrý, už jsem 34. Tak teď půjdeme do toho Bosslandu, zkusím to tam. Speciální místa, Bossland. Ano, dále. Tak. No. Proč padají takový blbosti? Ale já se budu spíš expit, protože to hlavně nebaví. No dobře, tak ještě tady toho. Tak tady tom videu už asi nebudu nějak to, protože už to má celkem dost minut, teda aspoň si to myslím. No, takže ještě tady toho týpka zabiju a tam toho druhého a už bych to vypl. Nevím, protože nevím, jak dlouho to video dlouhý je. Příště si to už to zapnu stopky nebo tak, abych to zjistil, ale teď už to vypnu po tady tom. Takže díky za zhlédnutí, když mi dáte like, no to si nemyslím, za komenty budu rád, za odběry samozřejmě taky, ale to si zatím ještě nemyslím. Tak díky za zhlédnutí a čau.